Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 38, nadepsanou C8 a začneme prvním cvičením. Čím začneme ve cvičení? Čtením zadání, prosím. Spočítej, nakresli a napiš. Tak počítat příklad, tak začneme tím červeným, v červeném rámečku. 14 minus 10 rovná se... 4. Nyní nakreslit na číselné ose, spíš zakreslit pomocí čárky, takže 1, 2, 3, 4 a napíšeme výsledek k té čtyřce. Mohli jsme to poznat ještě podle těch tučných čárek, 0, 5, 10, 15, 20, to vám možná pomůže při pokračování v tomto cvičení, protože číselné osy už jsme dělali a tohle podobné cvičení také. Takže prosím, přerušte si video a samostatně. A nyní si porovnáme řešení, tak já vezmu i hned řešení, ještě ho trošku přizpůsobím. Tak, to bylo moc. Tak, tohle ono. Takže 4. Ty, ty už máme zkontrolované modrý rámeček 10 plus 6 rovná se 16. Tak, jak jsem tam dával tu nápovědu. 0, 5, 10, 15. A i hned za 15 je 16. Čili modrá čárka a dopsané číslo. 13 minus 2, rovná se. 11, takže ihned hned za desítkou 11, 10 plus 10 rovná se 20, takže ta poslední čárka obtažená žlutě, 18 minus 8 rovná se 10, kde pak zase tahle ta čárka obtažená, tentokrát hnědě, no a 6 minus 0 rovná se 6, takže pozor, čtyřka byla i hned před, a šestka je i hned za pětkou, která je tady znázorněna silnější čárkou. Tak máme, já si myslím, že ano, že jste se už dokázali velice dobře vypořádat s takovýmhle cvičením.